Ivo, setkáváme se dneska na Elite Model Look a vy jako modelka, jak vzpomínáte na své začátky? No tak mé začátky byly velmi jiné, byla velmi jiná doba, nebyly sociální sítě, internet byl velmi v plenkách. A bylo to opravdu jinak všechno, takže... A já se teda přiznám, že já jsem od toho modelinku velmi brzo utekla k jiné profesi a měla jsem takovou tu potřebu dělat něco, u čeho se trošku víc mluví a u čeho se trošku víc něco vymýšlí, takže jsem velmi rychle utekla k divadlu a k moderování. Takže si myslíte, že ty sociální sítě spíše pomáhají dnešní mládeži porazit v modelingu a v tomto průmyslu? Tak sociální sítě mají svoje výhody, mají i svoje nevýhody a myslím si, že ať už je to modeling nebo jakýkoliv jiný obor, tak to prostě může mít svoje plusy a svoje mínusy. Tam je potřeba jako umět s tím zacházet a znát nějakou rozumnou míru toho. Máte nějakou radu pro začínající modelky, na co by si třeba měli dát pozor nebo čeho se vyvarovat? To je velmi těžký. Já si myslím, že pokud člověk něco opravdu chce dělat, tak je potřeba si samozřejmě zatím jít, nenechat se odradit jen tak něčím. To si myslím, že v téhle profesi platí dvojnásob. Udržet si nadhled, nebo se ho snažit si ho získat. Nezapomenout na to, že člověk má vždycky tu největší sílu sám v sobě a udržet si prostě tu osobnost tak, aby byl vždycky souzněn a srozuměn s tím, co dělá, proč to dělá. A že to dělá rád a že to má smysl. A to si myslím, že asi platí asi na každou profesi. Vaše dcera Natálka jde ve vašich šlépějích. Nebyl někdy moment, kdy jste si říkala, ne, nedělej to, nedělej ten modeling? Tak ona naštěstí tak jako našlapuje velmi zlehka, protože se soustředí teď na svou školu, bude maturovat a já mám radost z toho, že si myslím, že to je hlavní priorita pro ní, takže ona ten modeling opravdu, ona s ním tak jako spíš koketuje, než že by se mu věnovala. A ta mladší Karolínka? Karolínka ne, Karolínce je 14 a já si myslím, že ta má trošku jiné starosti a je to moc dobře. Mají jiné priority zatím. Přesně tak. Sledujete svoje dcery i na Instagramu, nebo jste spíš taková ta maminka, nechci nic vidět, co postujete? Tak samozřejmě, že je sleduju na Instagramu, protože my máme velmi otevřený a velmi přátelský vztah, takže my spolu spoustu věcí řešíme, takže co si myslím, že s tím souvisí, že vlastně já mám přehled o tom, co dělají. Takže jste viděla i toho panáka ve tvaru pánského přirození, co si dávala Natálka s Adamem na dovolené. Ano, to jsem viděla, no tak samozřejmě v těch barech zahraničních, v těch dovolenkových destinacích člověk potká všelico. Takže to si myslím, že opravdu není třeba nějak hrotit. Byl to vtip, samozřejmě. No tak ten bar byl celý takový vtipný, co jsem pochopila. Akorát jedna dáma tam pak psala, že ten panák si dala taky a vrátila se těhotná. Neměla jste trošku starost? Ne, tak toho já se nebojím. Natálka je zodpovědná. Natálka je velmi rozumná. Děkuji moc. Poslední otázka. Máte nádherné šaty. Můžu se zeptat, odkud jsou? Od Ponerů. A šperky? Šperky jsme vyladili hezky v televizi Prima. Ty jsou vlastní takový, takže to si myslím, že akorát tak hezky sedí k tomu všemu, protože ona samozřejmě, jak je to peří, tak to moc velký šperky nechce.